Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná RLM1. Říkáte si, že písmena RLM umíte? Výborně, ale my se je budeme učit číst v takových těžších slabikách. Takže pojďme na to, začneme prvním cvičením. Vy přečtěte zadání. Opakuj. Máme tady k básničce interaktivní cvičení, takže po mně ty jednotlivé řádky budete opakovat. Holoubek na střeše vrká. Cvrček v trávě krásně cvrká. Náš azor na kočku vrčí. Kapr v rybníce však mlčí. Představili jsme si básničku, tak ještě jednou tady a dejte si pozor na obrázky, ty budeme potřebovat. Takže kdo chce číst se mnou, může, kdo chce ještě opakovat, může, protože vždycky na konci řádku chvíli počkáme. Jdeme na to. Holoubek na střeše vrká. Cvrček v trávě krásně cvrká. Náš azor na kočku vrčí. Kapr v rybníce však mlčí. Po druhé jsme si řekli básničku, takže bychom to zkusili pomocí obrázku. Dobře, tak nejdříve společně. Holoubek na střeše vrká, cvrček v trávě krásně cvrká. Náš azor na kočku vrčí, kapr v rybníce však mlčí. Výborně. Tak teď jsme si to zkusili společně. Přerušte video. Prosím, samostatně vraťte se a ještě jednou si tu básničku společně řekneme. Jak vám to šlo? Dobrý? Tak ještě jednou společně. Holoubek na střeše vrká. Cvrček v trávě krásně cvrká. Náš azor na kočku vrčí, kapr v rybníce však mlčí. Výborně. Takže jste se naučili básničku tady nahoře k písmenům RLM, která jsou v obtížných slabikách.